Ahoj přátelé, o podmořských hlubinách toho víme jen málo. Dokonce i v dnešní době stále zůstávají téměř neprozkoumány. Snad každý měsíc někdo objevuje nového hlubokovodního tvora, kterého nikdo předtím nespatřil. Kolik dalších tajemství skrývají hlubiny oceánu, můžeme jen tušit. Spousta lidí ráda krmí vodní živočichy v řekách a jezerech, ryby, kachny nebo racky. Se zálibou pozorují, jak si živočichové užívají pohoštění. Ale vůbec bychom neočekávali, že se z vody vynoří příšera, která nepřipraveného pozorovatele uvrhne do šoku. Hrdinou dnešního videa je chlapec z přístavního města. Jako obvykle se procházel podél pobřeží a krmil malé rybičky, když k němu připlaval nějaký tvor. Na místě toho kluka bych se pořádně vyděsil. Ale chlapec bez náznaku strachu nebo obezřetnosti v klidu krmil svého podmořského kamaráda. Nebyla to obyčejná ryba, ale opravdový mořský zázrak. Na videu je vidět, že dítě hladí nějakého tvora a za chvíli pochopíme, že je to obrovský rejnok. Šlo o druh rejnoka manta, kterému se také říká ďábelská ryba. Má opravdu úctyhodnou velikost. Dospělí jedinci dosahují délky 2 metrů a rozpětí ploutví až 8 metrů. Rejnok obrovský váží až 2 tuny. Tyto ďábelské ryby dokážou dokonce létat nad vodní hladinou. Vědci ještě nerozluštili, s čím je to spojené. Někteří se domnívají, že tak získávají pozornost samiček, jiní to považují za druh zábavy. Mimochodem, rejnoci se rozmnožují velmi pozvolna. Těhotenství trvá 12 měsíců a rodí se většinou pouze jedno mládě. Kolovala pověra, že rejnok obrovský může člověka ve vodě chytit do svých ploutví, stáhnout na dno a tam svou oběť spolknout. Dříve se v jihovýchodní Asii setkání s rejnokem považovalo za špatné znamení a předpovídalo nadcházející neštěstí. Pokud se do sítí místních rybářů chytilo mládě manty, hned ho pustili na svobodu. Možná i díky tomu se populace těchto tvorů s velmi pomalým rozmnožováním zachovala doposud. Manta obrovská je největší mezi známými druhy rejnoků a zároveň nejméně nebezpečná. Právě kvůli rozměrům a hrůzu nahánějícího vzhledu se zrodilo tolik pověr a legend. Většina z nich jsou pouhé výmysly. Ve skutečnosti rejnok téměř nemá zuby, jen malé dolní zoubky. Ani ty při pohlcování kořisti nepoužívá. Potravou manty je plankton, který nasává při pohybu podobně jako velryby. Manty se vyskytují v tropických mořích a oceánech, nejvíc je jich v Indickém oceánu. Právě tam můžete potkat obrovská hejna nádherných tvorů. Tento druh mořských obrů je bohužel na pokraji vyhynutí. Nadměrný rybolov vyhubuje i bez tak malou populaci. Rybáři rádi loví manty na prodej. Maso těchto rejnoků je ceněno pro vynikající chuť. Dalším ceněným a poptávaným produktem jsou játra mant, která obsahují hodně prospěšných tuků. Podle ujištění vědců i přes svou působivou velikost obří krakatice obývají ve velkých hloubkách a téměř se neukazují u hladiny, takže pro člověka nepředstavují žádnou hrozbu. Ale jsou i výjimky. Tak například obrovská krakatice zavítala na návštěvu do japonského přístavu. Vzácného hosta si všimli obyvatelé města Toyama na ostrově Honšú. Do blízkosti pobřeží k nim připlavala krakatice obrovská neboli latinsky Architeuthis. Těžko se takového monstra nezaleknete, jeho rozměry a spousta chapadel nevěští nic dobrého. Zatímco gigantický hlavonožec plaval v pobřežních vodách, nafilmoval ho odvážný potápěč. Vědci tvrdí, že tato krakatice byla poměrně mladá, na délku měřila pouze 3 metry a 70 cm, zatímco dospělí jedinci mohou dorůst až 16,5 metrů. Krakatice obrovská je jedním z největších bezobratlých živočichů na světě. Tělo krakatice zachycené na kameru bez chapadel měřilo okolo 5 metrů. Tento hlavonožec má také neobvyklé oči. Každé oko v průměru dosahuje 27 cm, zornice pak 9 cm. Tak velké oči pomáhají zachycovat slabou bioluminescenční záři mořských organismů. Tito živočichové mají velmi složitou nervovou soustavu řízenou mozkem. Právě ten je pro vědce velice zajímavý. Kolují pověsti o krakenech, gigantických měkkýších, kteří jsou schopni potápět celé lodě. Nezvaná návštěva v japonském přístavu však dostala doprovod a vrátila se do hlubin moře. Přednedávnem další obrovská krakatice vyděsila japonské rybáře. Chytili ji do sítí. Délka měkkýše dosáhla 8 metrů. Tito japonští rybáři obvykle lovili sledě u pobřeží ostrova Sado v prefektuře Niigata.
ale tentokrát chytili překvapení. Navíc krakatice byla živá. Jeden z rybářů k incidentu poznamenal. Od začátku pracovního dne uběhlo tak 30 až 40 minut, když jsme zahlédli, jak se vynořuje něco červenohnědého. Nikdy jsem nic takového neviděl. Byl jsem mírně řečeno zaskočen. Na palubě začal naprostý chaos. Všichni jen vykřikovali: obří krakatice, obří krakatice. Ukázalo se, že jde o samce o váze 163 kg. Po vytažení na palubu mu nezbylo ani jedno nepoškozené chapadlo. Brzy poté zemřel. Odborníci uvedli, že celková délka, včetně chapadel, činila kolem 8 metrů. Krakatice je v Japonsku oblíbeným pokrmem, a to vařená i syrová. Rybáře ale ani nenapadlo svůj úlovek sníst. Svědek dále prozradil: byla to opravdu obrovská krakatice. Kdyby byla menší, zvážili bychom, že si ji dáme k jídlu, ale tahle strašně páchla čpavkem. Nemyslím si, že by z toho šlo uvařit něco chutného. Mrtvého tvora poslali do místního výzkumného ústavu. Jaké byste zažili pocity, kdyby k vám během klidného výletu po moři nečekaně připlaval ten největší a nejhrůznější žralok velerybí? Obrovský žralok připlaval pod výletní loď s turisty a doprovázel ji po dobu 50 minut. Turisté se měli čeho bát, vždyť hmotnost žraloka velerybího dosahuje 12 tun. Vědci dokonce tvrdí, že může překročit i 20 tun. Taková hmotnost žraloka obrovského odpovídá délce kolem 11 až 12 metrů. Fotografovi Tomu Cannonovi se podařilo zachytit objektivem tuto největší rybu na celé planetě. Podle fotografa byl žralok velmi zvědavý. U tohoto druhu je to extrémně vzácné, protože se většinou skrývá před lidmi ve velkých hloubkách. Jak autor poznamenal, záběry byly pořízeny přibližně 6 km od pobřeží. Na videu, které se Tomovi Cannonovi podařilo natočit, je vidět, že ryba by s lehkostí dokázala svou obrovskou tlamou spolknout celou jachtu i s lidmi. Tlama žraloka velerybího je opravdovým mlýnkem na maso, avšak je uspůsobena pro mnohem menší kořist. Tento typ žraloka je pro člověka naprosto neškodný, protože se živí výhradně planktonem a dalšími malými organismy. Žralok velerybí má klidnou a mírumilovnou povahu. Vyvíjí rychlost pouhých 5 km za hodinu. Chová se poměrně klidně i mezi potápěči, kteří ho mohou pohladit nebo dokonce jezdit na žraločích zádech a držet se hřbetní ploutve. Bioložka Lizzie Daly se v rámci charitativní kampaně Týden divokého oceánu potápěla v pobřežních vodách anglického Cornwallu. Tehdy si všimla neobvykle velké medúzy, asi stejně velké jako ona sama. Tyto medúzy jsou tak obrovské a proto vždy vzbuzují velký zájem, uvedl výzkumník mořské fauny Rupert Kirkwood. Hned po narození má medúza pouze několik milimetrů na délku. Časem vyrůstá do 1,5 metru a může vážit až 35 kg. Jednou lidé narazili na ještě většího jedince. Stalo se to v roce 1870, kdy na pobřeží Severní Ameriky moře vyvrhlo tělo talířovky obrovské. Chapadla tohoto podmořského obra měřila na délku neuvěřitelných 36 metrů. Průměr zvonu přesáhl 2 metry. Tento nález se považuje za největšího živočicha naší planety. Talířovka je dravec. Dlouhá chapadla jsou poseta žahavými buňkami. Ty vystřelují do těla oběti silný toxin, který zabíjí menší živočichy a dokáže způsobit i významnější poškození těm větším. Hlavní kořistí žahavců je plankton i další medúzy. Talířovka obrovská ve skutečnosti není ani zdaleka tak nebezpečná, jak se to tvrdí v populárně naučné literatuře. Žahnutí od této medúzy nevyvolává smrt, ale její zásah způsobí nepříjemnou bolest a zčervenání. Toxiny z jedu mohou vyvolat alergickou reakci. A navzdory rosolovitému a průhlednému tělu i absenci očí, tato medúza vypadá úchvatně. Že ano. Gigantická ryba překvapila rybáře, když spolkla žraloka, kterého se zrovna pokoušeli vylovit. Na videu, které natočil jeden z přítomných mužů, je vidět, že se pokoušeli vytáhnout z vody asi metr dlouhého žraloka, 32 km od pobřeží Everglades City, Florida, USA. Za chvíli k ním připlavala obrovská ryba, kanic, a celého žraloka jen tak spolkla. V tisku se uvádělo, že prut jednoho z mužů se ohnul téměř na půl, ale po 10-minutovém souboji se rybářům podařilo přimět kanice kořist vyplivnout. Kanic svůj úlovek zpravidla hltá okamžitě a vcelku, a to v důsledku zvláštní stavby čelistí.
Tento druh číhá na kořist v úkrytu a jakmile objeví něco vhodného, vrhá se a rovnou poliká. Kanic je znám pro svou velikost. Dosahuje až 2,8 metrů na délku a váhy 360 kg. Jejich lov je zakázán, protože tento druh byl zařazen mezi vymírající. Vzhled kaniců je rozmanitý a dokáže zaujmout. Zpravidla mívají na tmavém těle nejrůznější skvrny a pruhy. Zároveň mohou měnit barvu v závislosti na životních podmínkách, náladě nebo stylu chování. Zajímavý fakt. V době pohlavního dospívání je pro kanice příznačné, že všichni jedinci jsou samice. V dospělosti se přeměňují na samce. Jinak řečeno, všichni dospělí kanice jsou výhradně samci. Podmořský svět skrývá před pohledem množství podivuhodných tvorů. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like a odběr. Brzy na viděnou.